Dámy a pánové, z Marty Jandové bude naklepaná, sekaná, jdi do výtahu, má lásko. Ahoj. Marta Jandová jako mítlo. Thank you. Myslím, že tímhle je řečeno hodně. Nešlapej potom. Ne, já potom klidně budu šlapat, protože to souvisí s tím, co chci říkat. Ale teda Marta Jandová, běžně kráska, dneska zvíře, ale co si tady předvedla, já to asi nebudu zdržovat, protože porota je v pozoru. Bobe? No já jsem... Bobe, stoupni si. Jasně. Dobře, předsedo. Marto... Já jsem upustil slzu. Já jsem fakt byl dojatý, ale opravdu dojatý. Všechno bylo dobrý, všechno, co jsem tady dneska viděl, ale tohle je jasný a
i když mě Eva Holubová dala nějaký tipy, tak to absolutně neplatí. Děkujeme. Janku. To vůbec nebudu komentovat tohle, protože mi, to se nějak jako vymyká tady jako zatím těm nejlepším věcem, co jsme tady viděli. Bylo to super. A dobře, trochu to zlehčím. Oproti jako tobě má Meatloaf tu nevýhodu, že jako on se z toho nevyspí, že se půjdeš odličit a jsi ta kráska a ještě to zpíváš jako on. Co ti budu říkat? No. Díky. Děkujeme. Na to probuzení se těším. I vy. Já vím, že v televizi to všechno vypadá jinak, ale tady se stal divadelní zázrak, my tomu tak v divadle říkáme, když prostě něco je naprosto dokonalý a geniálně zahraný a to ty si předvedla a bylo to tady úplně tak nabíty emocema, že jakkoliv to pateticky bude v televizi vypadat, tak tady se to celý vstalo. A děkuji ti za to, bylo asi fenomenální. Jakube. První hodnocení pro ty Vesto je snad mluví za vše, že ano. Já se líbat? Zatím ne. Líbá se s ní, kdo je nejblíž. A já bych se s tebou líbala klidně, mě to je jedno. Nicméně tu píseň jsem nějak úplně nikdy nezbožňoval, protože taková teatrální, divadelní, moc líčení, ten klip, ale tohle, co se tady předvedlo, to přesáhlo hranice vlastně té soutěže, protože to je jenom jakoby stvárnit tu píseň co nejlépe, ale to bylo normálně divadelní vystoupení se vším všude. Plus samozřejmě ten problém, co tady řešíš, ty jako to, já denně řeším, že jo. Zrcadlo, vidím se, ježišmarja, co já budu dneska dělat. Bravo, vynikající. Úžasný, Marta Jandová jako mítlo. Děkuji. Více videí zdarma na novaplus.cz.